Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího videa a je to na hru Splinter Cell Blacklist. Já se omlouvám, že teďka nejsou moc videa, ale Jirka Jaksik. Ono si, on mi to připojilo na gamepad, vole. Pičus. Hello. To je jedno, hraju to, ano, se tak. Dobré, dobré. A tuhle tu část, jak si nevím, projet. A jako... Ten pes mě sere, vole. Ten skurvený pes mi stěžuje situaci. Není nic proti psům, psi miluju. Ale tenhle ten pes mě fakt štve, ne? Teď se nehodí. Ará! Ty vole, já už jsem... No běž do prdele! Ty vole... Je do piče. On jde takhle vylez nahoru. Pejsku. Počkej, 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 já se odstřelím. Au! Kokoti! Já ho fakt nevím. Ružbu. Hej, ta hra se nedá tady projet, vole! Já jsem na seru natáčel, asasina? Pičo, to je ten...
Jak už můžeš o mě vědět, kurva, jsi na mě nevlez. To je tak spíčené. Ty kokot. Nevidíš mě. Co mě nevíš. Já jsem to udělal, hoši, no nekecejte, ty pičo, že Jirka to udělal. Ty vole, tak to není možné, jo, já jsem to zvládl, ne? Ty vole. A teď jak si mi to nevolí, že jsem v prdeli. Potřebuji uložit, vole. Uložte mi to! Hej! Zmrdí! Doufám, že aspoň tady se mi to uloží. Že by možná. Hele, cítím tam naději. Ne, vole. Prý hovno. A, saving! Zaplať pán Bůh. Ani nevíš, jak ho rád vidím. Ty vole. Ale myslím rád, že už jsem z ty pasáže pryč. No a nejhorší pasáž, co když jsem, vole, zažil. Potřeba se potřebujeme obejít, vole. Ty vole, fakt dík, ty vole. Jde za podpor. To bylo jasný, vole. Jak kůň, vole. Hoďte tam granát, pleci. Taktika. Tohle není Call of Duty Black Ops 1. A AIčko velmi špatné. Tady typci bohužel vědí. Jestli se budu snažit vochcat. Ty vole, ale tak... Co jako musím dělat líp? Ne, to prostě nepůjde, tam nemůžu jít. To vyšel, ani jsem dělal jak. Ale dobrý. Ale dobrá. Můžete mi říct, proč mi Sam Fisher vybruje? Proč mi kurva Sam Fisher vybruje, jak vibrátor, vole, v kundě 18. Jak je mi to? Jak to udělat, vole? Vyšlo to. Jo, tu má to půjde. Jak mě můžeš slyšet? Hej, kunda. Kve. Dobrý, jsem v piči. Jsem pryč. Patrně, oni tady nebudou. Nebudou. Uf, dobrý. Reach the compound. Still streaming. It's got some crazy ass encryption going on. It'll take me at least
We can't wait. Jo, to bude kurevsky těsný. Get the chopper off the ground. On my way, just a few minutes out. Hele, máme už tady aspoň execute. Já hnedka využiju. Tak. Dobré. Compound has seen heavy combat. Looks like a drone. It definitely got hit, but not recently. I'll see what I can find out. Ukázka. What are you seeing? Looks like a kill room. Ano, vraždící pokoj. Miguel Garcia, 36 wing. He's from LA. 23 years old, went MIA during the attack on Guam. Why kill a kid? He taped it. Jesus, that's the data they're sending. I'll shut it down. We're still recording. Trace it. On it. He left a tablet behind. Don't be afraid. I know why you're here. Believe it or not, I once walked in your shoes before I fought for a world. I fought for a nation. Please, I'm sorry. I just want to go home. I want you to go home. I want all your troops to go home. But your country, they just refuse to listen. I have a kid. He's 2 years old. Please. I was raised to believe that one man could change the future. Do you believe that? I do. And I think that you could be that man. You could change the world by becoming an example. No. I wasn't talking to him, my friend. I was talking to you. Why leave us a warning? It's not a warning, it's a message. Engineers are waiting for someone. Charlie, where's that trace? To je solidně prdeli. Ty vole. Teď bych vám chtěl říct ještě jednu takovou zajímavost, já jsem to pauznul. Chci vám říct, že možná na příští týden budu mít noční a v noci házím videa, pokud to víte, protože tam mám rychlej internet, jinak mám kurevský pomalej, to znamená v tom týdnu budu asi vycházet možná nějaké jenom vlogy z mýho mobilu a tak a vyprávění nějaké, ať tam někdy nějaké to videjko dáme. Jinak to bude úplně bez videa, hoši, protože opravdu já házím videa v noci a budu v noci v práci. Pokud náhodou třeba nepůjdu na odpolední. Pokud mi dají odpolední, tak videa budou dál. Myslím jako z her. Tak. Ježišmarja, ty mě tam překvapili. Jak loht? Přesně, vole, vykopnout. Nesrat se s tím. Ale saving... Hele. To stihnu. Tak, teď jsem. Hlavně rychle. Stíhám. To ideálně. Dobrý, pojď mi. Dobré, to jsme stihli jen tak. Máme tady nějaký budíky.
Tady si koupíme vylepšování na našeho Sama Fishera. To skipnem, ne? 121 tisíc, no paráda, máme 147 tisíc a to znamená jediné. Jdeme vylepšovat. Jdeme vylepšovat, než půjdeme na další misi. A ještě máme ukázku. Engineers were two steps ahead of us. Our only lead on the blacklist and all we got was a message. Briggs already grilled Coben about his intel. Coben is too stupid to set that trap. Too smart to risk his own life sending us into it. Agreed. His intel was supported by other sources. The engineers left out a breadcrumb trail of false information. Sent us running into a minefield. Let's hope the DevGrew team's found something. They should be back by now. Charlie's following up. Charlie? Charlie. The other teams. All the camps were traps. You're the only one that made it out alive. The engineers knew the government would disavow the operation. That's why they recorded it. They just released the footage online. Sam, we pulled an ID off the hardware you got on the ground. We know who's running the engineers. That was fast. It was easy. Too easy. Almost like they wanted us to find out who he was. Sign of confidence. He's taunting us. Now we have our target. Majid Sadiq, nevadí, že už těch divných máme už dost, ty vole, Coben zní tak zajímavě, Jared Hydos, to je úplně zajímavý jméno taky. Prezidentka. Jo, my se omlouváme za vaši prohru. Good work. Does this get us anywhere with American consumption? Not directly, no. But I pulled the new data from your office. Your people are highlighting Dallas as another possible target? Yes, and Homeland Security's already spread thin, covering five other cities. Our best shot at protecting Dallas is to send fourth echelon in to head off any attack before it happens. Can you make it in time? Consider it done. Pokud se ptáte, proč není čeština, prostě na blacklist čeština udělána nebyla, takže prostě omlouvám se. Budete si to muset užít anglicky. A tady opět misi hlavní. Neklikal nic. Customize. Tady jsou, znamená, co jsou. Jiné mise, tady vlastně hlavní mise jenom tahají, což je American Consumption. A to se vydáme už. A to se vydáme s tím, že si chci ale vylepšit svýho týpka. Prdele. Probability points to here and here. Stadium and aquarium. We're all clear to land at Love Field instead of Fort Worth. It'll shave some time when we hit the ground. We'll keep you updated by the second. Any questions? Yeah, why is Charlie pacing? I already told her. So tell me. I pulled the NCTC data on all major US cities to scope out any hits on the no-fly list. What's this? Nothing. A whole lot of it. Chicago TSA was down today. The no-fly registry was offline for a five-hour window. System maintenance, they confirmed. Let him finish. I ran the passenger names of incoming flights against the missing no-fly list manually. Six names popped. Now check this out. Security cam feed from O'Hare Airport. Those six guys left together. I'm not saying it's nothing, but it's not a priority. We have intercepts from multiple agencies confirming Dallas. Totally proves my point. Nobody said shit before Guam. And the last time the engineers barfed info all over the net, a bunch of special forces teams got slaughtered. How far is Chicago if we divert our flight? That's too far, Sam. We only get one chance, and if we come up blank in Chicago, we don't have time to make Dallas. Sam? Tak jdeme, launch mission. A já si chci vylepšit svýho týpka. Kurva. Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president gave me full authority to run this operation. And she can take it away if you disregard her order to go to Dallas. A direct attack doesn't make sense. Not after what Sadiq pulled in Marawa. What's that? Chicago SWAT, they're responding to a hostage situation. Get the chopper ready.
Jo, teď to jde. Dobré. Pistole. O. Hoši. Hoši. Jo, dobré, dobré. Pak to máme dál. Asi nic pak. Alternativní weapon. Na to nemáme. Nemáme peníze. Jak utratili peníze, to tam. No. Dobré. Launch mission. Jdeme do Chicago. American Conception. Chicago, Illinois. Nádherné město, tyvo, nádherný pohled, tyvo, nějaké kolo. Wow, tak to je moc pěkný město, moc pěkné. To se mi páčí, takhle výhled. Chalani. Já si doufám, že bude spojí mise dobrá. Ale věřím, že v Chicago bude dobrá mise, že mě bude skurveně bavit. To je ono, tohle jsem vždycky miloval na Splinter Cellovi. To noční vidění, to bylo neskutečně super. To mě vždycky bavilo, tím jsem napsal, kam vlastně jdu a... To je kokot. Což tam je kokot. Jak to je prakticky? Počkej. Tam 56 metrů, tak... Opatrně. On tam musí stát, vole. Ara! Dobrý. Oh. Jak se vypadá ten noctovizor? Hej debil. Tak se vypíná, vole. F-kem. Hoš. Hala. Zlatý kalach. Klidněte se do prd. Zlatý kalach. Však já tu zbraň miluju. Hey. Grim, hostages are in the boiler room. The place is wired with C4, but all the hostiles are down. Roger that. Should I send in the bomb squad? Hezky opatrně. To chci zajmout. That corridor is wide open. Check for pipes running.
Ecco Kot. To je debil. Seme, vole, neser mě. Jsem to fakticky. Hele. A to vapiču. Jsem taky kokot. To je nějaký obrněnec. Hoši. Čili... Game jasná. Hele, to bude... Ty vole. Teď jsem ho dostal z mrda. Je ten další. No, počkat, taktika. Nejde tam, vole. Jde nade mnou. Prosím, vole. To není prdel, vole. Okay. Ještě žiju! Jako jak tuhle mi se má udělat, měkněte. Jak tam kurva udělat? To já upozornil, vole. Ten je mil. Hele. Jsem je vochcal. Hoši, jak jde pán. Ale dáme pánové, až se nám to uloží, co za pičovinu. Dron, kurva, to bude střílet, ne? Musím tak vždycky vylézt nahoru, jo. A tohle bylo ve starších Splinter Cellech, tuším. Tohle bylo. Jo. Já si vzpomněl. Your men are after the water filtration plant. Why? Go to hell. Jdem ti do pekla, ty. Hajzle. Co mě bude říkat do pekla, jo, jdu. Buzno. Neříkej si.
flash drive on my belt. I told you everything you wanted. I helped you. You can't kill me, please. A jo, necháme ho žít. Grim? We heard it all, Sam. Give me a flash drive. Connecting to my offset now. Jako říkal jsem, že budu hajzel, bože mi zabíjet, ale tady tamhle očividně fakt se nechtělo, aby jsme zabili. A bylo vidět, že opravdu na to staré jako. Ok, ale dáme panové, tohle si dáme už v dalším díle, pokud se vám tento díl na hru Splinter Cell Blacklist líbil, dejte like, no a my se vidíme u dalšího dílu, jdem teda, čus.